Tomáš Grygar ve své kariéře má gólovou asistenci, ale nemá připsaný gól. Je to takový jako dluh vůči sobě samému, že jako bys chtěl si dát nějaký gól? Nepotřebuji, já to nechám na těch útočníkách. Jako jsou golmani, co se trefili třeba, aspoň z penalty neměl si nějakou příležitost? Jo, to jsem kopal ještě, jak jsem byl ve Spartě, jak jsem chodil za Bčko a to, jednu penaltu jsem proměnil, další ne, takže od té doby už jsem nechodil. Mm-hmm. Ale dostal jsem od golmana už jakoby gól a z výkopu, takže... I z výkopu? Přesně tak, no. To ještě bylo v dorosteneckém věku, jsme vždycky hráli proti mužím, jakoby starším. A golman výkopl. Já jsem uklouzl a bylo to v bráně. No. A tady ten gol, co jsme viděli, téměř z vápna, tak bylo to jako hlavně tím jako rychlým odskokem nebo neodhadnutým odskokem? No, tak mohlo to třeba někde blbě skočit. Myslíš, že on to kopal se záměrem jako ohrozit branku soupeře? No, ne, prostě chtěl kopnout dopředu na nějakého spoluhráče a že to dopadlo takhle do brány, tak... To foukne, viď? A to obránce taky přelítne ten balon, že to skočí a přelítne to, ale tak za nima, co ještě brankář, ale tady to už je potom blbý, tam už nikdo není. No. Tak Dino taky je zkušený golman, jo, z minulosti. Tebe by to ale nepřelítlo, samozřejmě. I kdyby si uklouzl, bys takhle vytrčil ruku a měl bys to. Ještě ke golmanům, když se tady o nich bavíme, jo, tak říká se, že jsou jiní. Je golmanské téma tématem filmu Vyšehrad vůbec, nebo to tam je tak jako v pozadí? My tam brankáře vůbec... Vůbec nemáte? Ne, je tam samozřejmě, ale vůbec to jako neřešíme. Ale jsou tam dva hokejoví, tak dále, jinak ne, no. Takže ty dvojce, jak říkám, ty dvojce. I ve dvojce, nebo ve dvojce už budete mít i golmana, ne? Asi jo, Kuba už to má napsaný prej, tak já nevím. Já takhle bych se chtěl omluvit panu Vávrovi, který napsal tu jedničku, já takhle trusím, že už mám dvojku vymyšlenou, začíná to tím, že jedeme, kdyby si chtěl, můžeme jít spolu, je to... Jestli tam bude moc říct čau, tak jo. Jo, určitě, a jedeme do Thajska, tam to začíná v takovém klášteře, kde je pan Lavický zavřený, protože chce trošičku nasát taky vědomosti a... V Thajsku? V Thajsku, v klášteře, protože já jsem dlouho nebyl v Thajsku a je to za peníze produkce a tam jsou hezký golfový rezorty. Jako pozor. Do Thajska se jezdí za určitým účelem taky, čili si dovedu představit Lavyho v Thajsku, ale ne úplně v klášteře. Do Thajska se jezdí jenom na golf. Nic jiného se jenom na golf. Jo. Jenom na golf. Jsou golmani jiní, nebo je to jako urážka? Říká se to, ale asi trošku jo. Že mají takový ten svůj svět jiný. Jo. Máš kamarády třeba? Jo, mám. Jsou jiný? No to je jasný. To je rozhodně jedný. A není to náhoda, že by byl v jedném mužstvu. Jsou všude stejný, to je neuvěřitelný, že jsou jiný. Ale je to tím, že jsou prostě víc ponořený do sebe, že ne, jako, jak jsou v té bráně sami, jo, tak... Teď jako samozřejmě více s nima hraje, že z konce hraje ty malý domů, nevím, jak to máš rád, tohle ten nový způsob hry, ale je to, dřív byli úplně opuštěný, to teď už se víc zapojují jako do toho týmu. Ale i stejně tak, prostě ty tréninky mají svoje, rozhýbávají se spolu sami, jo, jsou taky malinkou. Svoji komunitu mají, no, tak, s tím trenérem brankářů. A... Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.